mám úplně, tohle to mám toho, hodně toho cukříčku. Osladíš to? Osladíš to? Ještě to ochutnej. Než to někomu dáš, tak to je vždycky ochutnej, jestli je to dobrý. Ale tohle je už teď se dává do čaje. Dobrý, tohle ten je dobrý. Tohle ten se dává do čajíčku. A s tědlekem jsem normálně nějaký cukříček dá sem. Jo. Ano. Je to tu. Toho jsem dala ten citron. Jsi mi přines moji vodičku. Ano, a dá jsem do toho citron. Ukáž. Výborný. Děkuji. Tak to jsem někam... Polož na okýnko.